Ahoj děti. Dnes se pustíme do strany 15 a než začneme s prvním cvičením, seznámíme se tady s tím rámečkem prostřednictví animace. O čem to tam je? Dělení třemi může také znamenat, kolik skupin po třech můžeme z daného počtu vytvořit. Skupinám po třech Můžeme vlastně říkat trojice. Tak mám zde tři kolečka. Budu tvořit skupinu po třech. Takže tři děleno třemi. No a vidím, že se mi podařilo vytvořit pouze jednu skupinu. Tři děleno třemi rovná se jedna. Ze tří koleček vytvořím jednu trojici. Mám zde šest koleček. Zase. Tvořit skupiny po třech. Trojice a další trojice. Kolik trojic jsem vytvořil? Šest děleno třemi rovná se dvě. Ze šesti koleček jsem vytvořil dvě trojice. Tak a pokračujeme dalším násobkem čísla 3. 9, děleno třemi znamená, že mohu tvořit trojice. Takže další trojice a ještě další trojice. Kolik trojic jsem vytvořil? 9 děleno třemi rovná se 3. Z devíti koleček vytvořím tři trojice. Tak a kolik bude tady koleček? Ano, správně, 12 říkáte. A stále tvoříme ty skupiny po třech, Trojice, další trojice, ještě jedna trojice a ještě jedna trojice. Dvanáct děleno třemi rovná se čtyři. Takže z dvanácti koleček vytvořím čtyři trojice. Nemusí to být jenom kolečka, mohou to být i žáci. Takže si představte, že je tady... 15 žáků, paní učitelka řekne, rozdělte se do trojic, no a oni se takhle dělí, hledají si své kamarády a postupně vytvářejí trojice. Tak a teď už se všichni žáci, výborně, se skupili do trojic a paní učitelka zjišťuje, že 15 žáků vytvořilo 5 trojic. 15 děleno třemi rovná se 5. A další? Tentokrát máme 18. Vrátíme se k našim kolečkům. 18 děleno třemi. Skupiny po třech, kterým říkáme trojice. Se postupně vytvářejí a my jsme zjistili, že 18 koleček vytvoří 6 trojic. 18 děleno třemi rovná se 6. 21, to je další násobek. Je tomu tak. Děleno třemi. Skupiny po třech. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Tak já jsem už trošku dřív počítal, teď, to se, teď se to tady přepočítává. 21 děleno třemi rovná se 7. Z 21 koleček vytvořím 7 trojic. A 24, přepočítejte, jestli je to dobře. No, my to vlastně zjistíme za chviličku, jestli je to správně. Protože bychom, kdyby to nebyl správný počet, nevytvořili ty trojice. Takže další pěkně se nám tady rovnají. Tohle už je pátá, šestá, sedmá, osmá. Výborně, já vím, že osmkrát. 3 rovná se 24, takže vlastně 24 děleno třemi rovná se 8. Fajn, takže to bylo dobře. No a čekají nás poslední dva příklady. 27 koleček budeme rozdělovat na trojice. Tak, spočítám si to a zkontroluji to pomocí násobení. Jedna, druhá, Třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá trojice. Já vím, že 9x3 rovná se 27, takže mohu 27 koleček rozdělit na trojice a vznikne mě 9 takových trojic. 27 děleno třemi, rovná se 9. No a závěrečný příklad, co jiného než 30, protože dělíme třemi, tak a jdeme tvořit ty trojice a zrovna si je přepočítáme. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osma, Devátá trojice a ještě desátá trojice. Deset trojic, kolik je zde koleček? 10 krát 3 rovná se 30, takže pokud budu dělit na trojice, třicet děleno třemi rovná se 10. Takže jsme si podrobně představili rámeček, kde, který je uvozen větou. Dělení třemi může také znamenat, Kolik skupin po třech, trojíc, můžeme z daného počtu vytvořit?